Prosím, Mitch, generální ředitel. Ahoj, Mitch, neruším tě. Ahoj, CJ, ne, povídej, co potřebuješ? Prosím ťa, potrebovala by som s tebou hovoriť. Asi radšej osobne a čo najskôr. Aha. Rozumím. Vydrž, já se jenom podívám do diáře, kdybych tak měl čas. Tak tento čtvrtek 10:30 v mé kanceláři, šlo by to? OK, jasné, budem tam. OK, super. Ďakujem, tak vo štvrtok sa vidíme. Ahoj, čau. Dobře, zatím měj se. Tak povídej, CJ, co jsi potřeboval? Asi tušíš, Mitch. Od tej doby, čo si odišiel, sa to tu nedá zvládať. Napätá atmosféra, každý si robí, čo chce, nikto ma nerešpektuje. To jsem se tak trochu bál. Ale naozaj. A vieš čo? Dokonca ma obvinujú z toho, že vraj spolu niečo máme. A máme? Nemáme. A chtěla bys? Preboha, ešte to tak. Dobře, jenom jsem to tak trochu zkusil. OK. Ale jak to tak vypadá, my se do toho budeme muset ještě zložit a nastolit ve firmě na oddělení BTL marketingu pořádek. No, bola by som rada, ak by si mi mohol pomôcť a možno nejak skúsil s nimi o tom porozprávať. Dobře, svoláme ještě jednu poslední závěrečnou finální poradu, kde všechno rozsekneme. OK, Úterý OK. v 11 hodin. OK, myslím, že by to malo byť OK. Jo. Dobře, tak v úterý na viděnou, CJ. Jo. Ďakujem. Takže dobré dopoledne, díky, že jste sem všichni dorazili na tuto mimořádnou poradu. Důvod, proč jsem mi svolal, je ten, že se mi z jistých zdrojů doneslo, že ne všichni tady souhlasí se jmenováním CJ do role mé nástupkyně. CJ si byla u tebe vybreče srdíčko? Já to balím. Ňumi, sedni si a ještě chvíli poslouchej. Všichni víme, Ňumi, že ty jsi tady ten nejlepší, že ty máš nejvíc známostí, nejvíc zkušeností a za měsíc nám dokážeš vydělat nejvíc peněz. Ale ty umíš hrát jen sám na sebe, a tak to tady všem vyhovuje. Ty nemůžeš vést tým, nehledě na to, že pokud bys šel ostatním příkladem, tak do 2 měsíců zkrachujeme pro účty z restaurací. Kamaráde, já když jsem začínal, tak jsem byl schopný udělat ty nejlepší díly i na pochoutkáče za 12 korun v bufetu. Tamhle Volganovi, o tom ani nemluvím, ten celý den čumí jenom do monitoru. Takže teď jsem vám tady všem řekl, proč jste nemohli být vedoucí oddělení BTL marketingu. A určitě by vás všechny národně zajímalo, proč jsem si teda vybral CJ. Je to proto, že jako jediná má vůči schopnosti a jestliže nemá dostatek zkušeností a nepřináší nám takový zisky, tak to vůbec pro tuto pozici není důležitý. Takže CJ, jestli k tomu chceš něco říct, máš teď možnost. Ja chápem, že to pre vás nie je ľahké, ale ani pre mňa to nie je jednoduché. A strašne by som si prijala, aby sme fungovali ako jeden tím, pretože jedine takto môžeme túto firmu posunúť niekam ďalej.